Páni a dámové, přichází správný čas pro celou Prahu. Herkot, tam budou fotky, Jerry. Určitě tam nemám být. No, například já bych tam šel, protože jsem už slyšel v hlavě a moc se mi to líbilo, no. A nyní již vyslanci Černáše klaunů právě přicházejí. Ty tady obrudí, jo! Třicátého prvního srpna, napište si to do kalendáře. Music Club Kain v Praze. Bude to kalba!